Ahoj, já jsem Monča, vítám vás u dnešního cestovatelského vlogu, který jsem vám slibovala již v předešlém vlogu. A já už se teda momentálně nacházím na Slovensku, ale nejdřív vám ukážu moji cestu vlastně z Prahy sem do Vysokých Tater, kterou jsme absolvovali autem a trvalo to necelých, myslím, 8 hodin. A ukážu vám po cestě ty výhledy, jaké jsme měli a co jsme si taky dali k obědu. Takže jdeme na to. Na cestu jsme vyrazili 7 hodin ráno, abychom po 3 hodině odpoledne dorazili na hotel. Po cestě jsme se stavili na oběd v Považské Bystřici v restauraci Burger Corner, která byla na Google hodně chválená a měla hodnocení necelých 5 hvězd z 5. Já jsem si objednala Old Friend Burger se zeleným salátem a přítel si dal jejich Corner Burger s hranolkami. Obsluha byla velmi rychlá, což bylo super, protože nás to nezdrželo na naší cestě. Podnik bych hodnotila spíše průměrně, protože jsme se dobře najedli, ale nebyl to ten nejlepší burger v životě, jak se psalo v jedné recenzi na Google. Pokud podnik někdy navštívíte, tak určitě nebudete litovat. Už máme po 6 hodině odpoledne a my jsme se teďka s přítelem rozhodli, že se teda vyrazíme podívat po hotelu, aby jsme věděli, jak to tady chodí a kde co je. A pak vyrazíme do Tatranské Lomnice na večeři nebo na nějakou sladkost, ještě uvidíme, co potkáme po cestě. Pro náš pobyt ve Vysokých Tatrách jsem vybrala 4hvězdičkový historický Grand Hotel Praha v Tatranské Lomnici. Hotel mne zaujal svou architekturou a lokalitou, protože se nachází nedaleko lanovky na Lomnický štít, kam jsme měli v plánu vyrazit hned druhý den. Dále jsme měli v plánu odpočívat, takže jsme využili několikrát i hotelový wellness, kam doporučuji jít spíše v brzkých hodinách, kdy je tam méně lidí. Na večeři jsme se zašli do místní restaurace Stará mama, kde jsem si objednala výborný slepičí vývar a palačinky s lesními plody, které byly jako od babičky. Přítel si dal svíčkovou, která prý byla průměrnější, ale i tak podnik hodnotíme velice kladně a pokud máte chuť na československou klasiku, tak sem určitě zajděte. My jsme se vrátili před chvílí na pokoj z večeře a já už se chystám teďka akorát do sprchy. A pak už půjdem spát, takže vám popřeju dobrou noc a uvidíme se zase zítra. Dobré ráno, dneska už máme pátek a my teďka s přítelem vyrážíme na snídani a pak se chystáme na vrchol na Lomnický štít. A jsem zvědavá, jaký tam bude počasí, jestli něco uvidíme nebo ne, protože má být sluníčko, ale možná tam bude zataženo, takže uvidíme. Lanovka z Tatranské Lomnice se nachází asi 15 minut chůze od Grand Hotelu Praha. Lístky na lanovku jsem kupovala 5 dní předem přes internet na stránkách gopass.sk. V informačním centru nám pak nahráli kupon na čipovou kartu GoPass. Vyrazili jsme z Tatranské Lomnice a teďka jedeme na Skalnaté pleso a odtamtud pojedeme na Lomnický štít. Na vrchol jsme jeli celkem 3 lanovkami a pomocí prvních dvou, které můžete zakoupit i na místě, jsme se dostali do Skalnatého plesa, kam můžete dojít i pěšky. Ze Skalnatého plesa na Lomnický štít vede jen jedna malá lanovka, která je většinou vyprodaná a proto je potřeba si místenku koupit předem.
Což má jednu nevýhodu, a to tu, že předem nevíte, jaké počasí bude v daný den na vrcholu. Nám předpověď říkala slunečno, ale na vrcholu byl mrak a pouhých minus 6 stupňů Celsia. Na vrcholu můžete strávit 50 minut a se stejnou skupinou lidí, s jakou jste vyjížděli nahoru, se i vracíte zpátky. Protože venku byla opravdu velká zima a celých 50 minut bychom to venku nevydrželi, zašli jsme si do příjemné kavárny Dedo, kde pak vyvolali číslo naší skupiny a my tak věděli, že už se máme připravit na zpáteční cestu. Ze Skarnatýho plesa do Tatranské Lomnice a jaký jsou dojmy, no? Byla to fakt zima. Možná příště si vybereme nějaký teplejší měsíc, ale jinak to bylo krásný určitě, takže doporučuji. Teď už jsme po obědě a míříme zpátky na hotel, kde máme v plánu si dát wellness, ale tam se teda bohužel nemůže natáčet, takže se uvidíme zase až večer. Máme 7 hodin večer, my máme s přítelem po wellnessu a vyrážíme na večeři. Asi půjdeme úplně do toho samého podniku, co jsme byli včera, protože to bylo fajn. A dáme si asi úplně to samé, protože to máme ozkoušený, že nám potom nebylo těžko a po obědě nám bylo těžko, tak jsem vám to ani netočila, protože jsem to nechtěla propagovat, protože špatná reklama je reklama. Takže se nejspíš uvidíme až zase zítra. Dobré ráno, dneska už máme sobotu a my jsme teďka přišli akorát s přítelem ze snídaně a chystáme se, že vyrazíme na výlet do Popradu, tak vás vezmu sebou.
Popradu jsme se zašli do místního obchodního centra Forum, které je kousek od hlavního náměstí. Zde jsme zašli do iStores, protože jsme byli zvědaví, jestli už zde budou nové iPhone 11, které měly být v prodeji už od předchozího dne. Musím říct, že mě na telefonu mile překvapilo nové rozmístění kamer zadní části, které působilo z vizuálu mnohem robustněji a nakonec si myslím, že to je jen o zvyku. Navíc nový fotoaparát fotí znatelně lépe oproti starším modelům, a to už díky novému night modu, který vám konečně umožní vyfotit i něco za tmy. Nejvíc mne vizuálně zaujala verze 11 Pro, která je nejmenší a má matná skleněná záda, takže na telefonu nejsou vůbec vidět otisky prstů. Potom jsme se vydali na procházku po náměstí, kde jsme si zašli do kavárny Café La Fé na kávu a něco sladkého. Kavárna byla velmi útulná, káva vynikající a dortíky výborné. Tuhle kavárnu rozhodně doporučuji navštívit, pokud budete v Popradu. Na oběd jsme si zašli do restaurace Hodovna na naši oblíbenou klasiku, což je Cezar salát, který nás nesklamal a také nám velmi chutnal. Takže takhle vypadá náš pokoj, máme modern double room, nemáme teda žádný okno, ale mám aspoň tyhle ty velké dveře prosklený. Teď vám ukážu, jaký máme výhled. Výhled máme na východní stranu, takže když vychází sluníčko, tak nám krásně svítí do pokoje. No a ten výhled je úplně nádherný. A takhle pod náma dole je wellness, a tamhle je venkovní bazén, ze kterého právě vidíte i na Tatry. Tamhle jsou lehátky, kde můžete odpočívat. No a tady ještě venkovní sauna a venkovní mířivka. Máme večer a my jsme se akorát před chvílí vrátili s přítelem z večeře zpátky na pokoj. Byla to naše poslední večeře tady v Tatranské Lomnici, protože zítra už se vracíme zpátky do Prahy, domů, a já už bych tady teda ukončila ten vlog. Já vám moc děkuju, že jste si ho zapli a dokoukali jste ho až sem. Budu moc ráda za každý váš like pod tímhle videem a samozřejmě, když začnete odebírat můj kanál, tak mě to moc podpoří v mé tvorbě a nezmeškáte tím ani moje další videa. No a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Mějte se krásně. Ahoj! Koukám, že tamhle dole někdo stěhuje nábytek. Tatranské. Jde. Tohle mi moc nejde. Dobře, tak já něco řeknu. To nejde, když se na mě takhle tváříš. Nic neřeknu. Jde.
Já mluvit ráda česky.